Teroristé zaútočili na Spojené státy, napadli Washington a New York. Česká armáda vyhlásila pohotovost, zpřísňují se bezpečnostní opatření. Teroristický útok ochromil světovou ekonomiku, ve Spojených státech se vůbec neobchoduje. Dobrý večer. Události zahájíme tragédií ve Spojených státech. Dobrý večer. Spojené státy se staly terčem masového teroristického útoku. Na americká velkoměsta New York a Washington se zřítilo několik letadel, která byla unesena. Hlášeny jsou i další exploze. Dvě letadla narazila do budov Světového obchodního centra v New Yorku. Za necelé dvě hodiny oba mrakodrapy spadly. Třetí letadlo narazilo do Pentagonu, tedy amerického ministerstva obrany ve Washingtonu. Část jeho budovy se posléze také sesunula. Další velký osobní letoun se zřítil nedaleko Pittsburghu. Celkový počet obětí není dosud znám. Předpokládá se ale, že bude velký. Jako řízená střela narazil před 9:00 ranní místního času do jedné z více než 400-metrových věží Světového obchodního centra dopravní letoun. 110-patrová budova začala okamžitě hořet. Dvojče zasaženého mrakodrapu se stalo terčem teroristického útoku jen několik minut poté, když na ní namířil další dopravní letoun. Kancelářskými budovami nejvyššími v New Yorku pak otřásaly následné exploze. Jedna z nich, podle očitých svědků mimořádně silná, předcházela nečekanému zřícení první věže Světového obchodního centra do hustě osídlené oblasti centrálního Manhattanu, srdce New Yorku. Druhá věž se zřítila asi půl hodiny poté. Krátce po útoku na Světové obchodní centrum v New Yorku udeřili teroristé i v americké metropoli. Třetí letadlo, podle očitých svědků velký dopravní letoun, zasáhl budovu amerického ministerstva obrany. Po pádu letadla následovala mohutná exploze a část budovy Pentagonu se v plamenech zřítila. Americké úřady nařídily evakuaci všech federálních budov v hlavním městě už po tragédii ve Světovém obchodním centru. Velká část z 20 000 zaměstnanců Pentagonu však nestihla budovu opustit a exploze si proto i zde zřejmě vyžádala velkou daň na životech. Zaměstnanci všech vládních úřadů ve Washingtonu, včetně Bílého domu, ministerstev zahraničí, financí, nejvyššího soudu a dalších byli evakuováni a všechny federální budovy obklopili vojáci se zbraněmi připravenými k výstřelu. Krátce po katastrofách v New Yorku a ve Washingtonu se zřítilo čtvrté letadlo, které dopadlo do neobydlené oblasti poblíž Pittsburghu v Pensylvánii. Americké letecké úřady vydaly okamžitý zákaz všech startů. Mezikontinentální lety směřující na americká letiště byly odkloněny do Kanady. V budově Pentagonu byl právě v době výbuchu i šéfredaktor zpravodajství České televize Bohumil Klepetko. I hned poté, co opustil zasažený komplex ministerstva obrany, nám telefonoval své bezprostřední postřehy. V první chvíli nebylo zcela zřejmé, co se děje. Bylo možné registrovat jen poplach a paniku. Lidé, úředníci, vojáci, hosté začali utíkat k nouzovým východům, někteří křičeli, ale nutno říci, že evakuace byla dobře zorganizovaná, nikdo nebloudil, každý věděl, kam běže. Viděl jsem třeba i příslušnice americké armády, které plakali, a zahlédl jsem i lidi od krve, které výbuch nebo jeho tlaková vlna zasáhla. Z Pentagonu stoupal v té chvíli k nebi hustý, mastný, černý dým, který spíše nabíral na intenzitě, než by slábl. Sjížděly se hasičské vozy, sanitky. A pak zhruba ve 10:45 místního času bylo slyšet ještě jednu dunivou detonaci od jakéhosi následného výbuchu. Američtí vojáci byli uvedeni do stavu pohotovosti na území Spojených států i v zahraničí. Oznámil to americký prezident George Bush. Samotná svoboda byla napadena. Svobodu budeme bránit, prohlásil prezident. Ujistil, že Spojené státy zahájí hon na pachatele dnešních atentátů a strestají je. Následují reakce z místa neštěstí i ze světa. Slyšel jsem velký výbuch, všechno zčernalo, všude byl kouř. Stál jsem přímo u obchodního centra, mně se naštěstí nic nestalo. Hasiči ale křičeli, že v budově jsou ranění a mrtví. Jdu zpátky, snad někomu pomůžu. Ztráty na životech budou strašlivé, řekl půl hodiny po útoku newyorský policejní komisař Howard Sefir. Záchranné práce stěžovala panika na ulicích a dopravní chaos. Šel jsem po 6. Avenue, najednou jsem uslyšel výbuch a křik. Podíval jsem se nahoru. Středisko ještě mělo obě věže. Za chvíli se zřítila jedna z nich. Je to děsné, kouř, plameny, panika. Utekl jsem. Z poničených budov v panice vyskakovali lidé, jiní jsou uvězněni v troskách. Materiální škody podle prvních odhadů půjdou do miliard dolarů.
Američtí a světoví představitelé teroristické útoky v New Yorku a Washingtonu jednoznačně odsoudili. Americký prezident George W. Bush okamžitě ukončil návštěvu Floridy a vrátil se do hlavního města. Dnešek znamená národní tragédii. Útok na světové obchodní centrum představuje zjevně teroristický čin proti naší zemi. Nařídil jsem federálním úřadům okamžitě zahájit kompletní vyšetřování s cílem dopadnout ty, kteří spáchali tento čin. Terorismus proti našemu národu neobstojí. Do Washingtonu okamžitě odcestoval z návštěvy Peru i americký ministr zahraničí Colin Powell. Britský premiér označil teroristické útoky za hrozné a šokující.